Krásný den tady, opět Jiří, Lucy a Lukas. Ahoj. Zdravíme vás z dnešního živého vysílání. A dnešní téma bude... To je nějakou špínu. Dnešní téma bude, proč selháváme v plánování. A bude to zrovna aktuální téma, protože se nám to stalo dneska s tím živým vysíláním, že o tom si něco řekneme. A vlastně tohle vysílání navazuje i na to včerejší, kde jsme se bavili o tom, co potřebujeme k tomu, abychom udělali správná rozhodnutí. A bavili jsme se o té praktické části, takové té třeba neúplně oblíbené, v tom, že potřebujeme získat nějaké informace k tomu, abychom se správně rozhodli. Že častokrát, když nemáme ty informace ohledně nějakého kroku, který chceme udělat, ohledně nějaké situace, tak nás to zužuje, máme strach z toho a pak jsme třeba paralyzovaní. A abychom se právě správně rozhodli, tak potřebujeme si o tom zjistit více informací. To bylo to včerejší vysílání. A ono to souvisí potom i s tím plánováním, protože já jsem byl expert v tom plánovat způsobem, který většinou nevyšel. Většinou to bylo takový to plánování, dokonce jsem to dělal ještě předchozím oboru, když jsem dělal obchod, když jsem si koupil třeba knížky v obchodě, tam byly ty různé strategie, jak plánovat. No a já jsem podle nich jel, ale vlastně naplánoval jsem si to vždycky tak hrozně nerealisticky, že se to potom nikdy ten plán nerealizoval, neuskutečnil se. Většinou moje reakce byla, jako, že teda je se mnou něco divného, že jak to, že nejsou schopen ty plány dodržet, takže pak možná s tím máte taky zkušenost, jsem pak vlastně plánovat nějakou dobu přestal, protože mě to přestalo bavit. A většinou, když se nám v něčem třeba dlouhodobě nedaří, tak máme tendenci se na to vykašlat, že to nefunguje. A vím, že jsem se bavil i se svýma pár známýma, i taky třeba z toho oboru, kdy taky říkali, já už prostě neplánuju, protože proč? No, protože jsou tak frustrovaný z toho, že mi ty plány nevychází, že to nemá vlastně cenu s tím čas ztrácet. Ale právě, že naopak to plánování je extrémně důležitý. Mm-hmm. A ono to souvisí s tím včerejším tématem, s tou informovaností, s těma informacema, kdy my plánujeme tak, že chceme nějaký cíl a většinou ale nevidíme všechny ty dílčí části, který ten cíl obsahuje. Zobecníme ten cíl do, jak kdyby třeba udělat nějaký projekt, je jedna, dvě činnosti, že jo? Ale on ten projekt nebo cokoliv, co v životě jako chceme udělat, se většinou skládá z nějakých malých dílčích částí a my bohužel to v té hlavě máme jako toho jednoho velkého slona, určitě to znáte s tím slonem, že se musí ten obrovský slon naporcovat, ten cíl. A problém je, že právě to vidíme jako toho jednoho velkého slona a nevnímáme, který ty dílčí části jsou tam potřebný. A pak vlastně si říkáme, no, jsme třeba zaseklí a teď jako už bych to jako ten cíl měl mít jako hotovej, ale jako není to furt a nevíme, co se děje, že jo, moc se nám třeba nechce do toho a tak dále. A většinou je to právě z toho důvodu, že jsme třeba zaseklí na tom, že jsme si nevšimli, že máme udělat ještě teďka jeden nějaký mezidílčí krok, než se budeme moc posunout dál. A pokud to nezreflektujeme a jenom co dál a snažíme se vlastně natlačit do toho, aby jsme se posunuli k tomu cíli, tak buď se nám to podaří, ale chybí nám třeba nějaká součást toho, jak když postavíte postel, ale chybí vám jeden šroubek a řeknete si, a to bude dobrý, že jo. No, ale ono třeba ta postel potom není tak funkční, že jo, možná je vratčí, než by měla být a tak dále, takže to možná nějak zvládnete, ale nemáte tu jistotu, že to funguje ta věc tak, jak má fungovat, anebo prostě budete zaseklí a nebudete pokračovat dál a nebudete vědět, v čem to je a možná se právě na ten svůj cíl vykašlete, protože prostě nevíte, jak dál a začnete se zpochybňovat, že s váma je něco divného a přitom je to jednoduše v tom, že jste se nepodívali na nějakou dílčí část, která je tam prostě potřeba, jo. Třeba jsme měli nedávno, jsme se bavili s jednou ženou, která chce napsat knížku, že jo, a řeší, no ale já nevím teďka, proč to nedělám dál a tak dále. A nakonec se zjistila, že ona přesně neví, jak to napsat, jo. I kniha, napsat knihu má nějakou svou strategii, nějakou svou strukturu,
prostě musíme o tom něco vědět, aby jsme věděli jak, a pak prostě se to stane, že jo, ale my třeba nevíme, že musíme prvně zjistit to jak, prostě si sedneme a pojď napsat knihu, tak si sedneme, že jo, k papíru nebo k počítači dneska už, jo, tak a teď píšu, že jo, a teď nevíme, ale co psat, jo, a takže je to o tom prostě, no možná ten první krok je zjistit jak, třeba vím, že já jsem si sama taky koupila nějaký kurzík na to, jak napsat knihu, abych měla vůbec prvně představu jako o tom, jak to mám udělat, abych si pak mohla rozumně naplánovat, jak to vlastně udělám, že tu knížku napíšu, jo? Že nějaký, pak si podle toho třeba můžu naplánovat, jak to konkrétně udělám. Hmm. A častokrát to projasnění toho, co mi vlastně chybí, pomůže odblokovat a zase cítit tu inspiraci, tu sílu, jo? Že když třeba chceme udělat nějaký projekt, nějaký úkol a teďka nějakou činnost a teďka se nám vlastně nechce, tak většinou ta reakce, kterou máme a kterou nám říkají lidé, když se s nima bavíme, právě je, že no, já nejsem dost disciplinovaný, potřeboval bych jako nějaký bič, prostě je tam většinou tahle, ta automatická odpověď na tohle, že když se mi něco nedaří. Ale ono jako, jak můžu být vlastně disciplinovaný, jít psát třeba knihu nebo něco tvořit, když ale nevím vůbec jak. Nevím přesně jako co je záměrem a tak dále. Co je další krok. Takže je důležitý si v tom vyjasnit, co mi vlastně tam, jakoby, jaké jsou ty moje bloky a pomenovat je. Protože pokud ty bloky, které mám na té mý cestě nepomenuju, tak vlastně je těžký pak jako s nima něco dělat, je těžký je pak odstranit a vyjasnit tu cestu, protože nevím, co mě vlastně blokuje. Takže když se člověk podívá na to, co vlastně mu chybí, co potřebuje, buď za informaci zase, jak s tím strachem, co potřebuju teda za informaci, abych mohl udělat další krok, co potřebuju brát dalšího v potaz, protože moje plánování většinou selhávalo na to, že jsem nebral v potaz jiný oblasti života. Ještě když jsem byl třeba single, dělal jsem obchod, tak jsem nebral v potaz taky nějakou svou energii, kolik vlastně budu ochoten dát do toho času během dne tomu podnikání. Kolik taky vlastně jsou schopen a kolik chci. Protože když to třeba není úplně to, co vás jako naplňuje, tak i když do toho dáte hodně, tak za 3, za 4, za 5 dní jste pak vlastně unavení a takový skoro vyhořelý už, jo, po pár dnech, když přesáhnete vlastně ty svoje limity moc jako narychlo. Takže dobrý tu hranici komfortu posouvat postupně, protože jsme třeba zvyklí na takový jako zápřah. A pak se ty plány neplní, takže je to podívat se na to, co potřebuji taky vzít v potaz. A teďka, když je ta situace, v které se nacházíte mnoho z vás taky, že máte rodinu, děti, tak jak já dneska, tak už je to potřeba brát v potaz i třeba děti, že jo, ženu, teďka školu, kroužky, víc věcí, že jo, už to není jenom já a moje podnikání, ale je to já, moje rodina, moje podnikání a víc věcí dohromady. Takže potom, když se na to dívám jako na celek, tak jsme schopni plánovat více, že ten plán se více realizuje, uskuteční, protože nám do toho nepřijde nějaká pravidelně nějaká nečekaná situace, kterou nepředvídáme. Mm-hmm. Určitě, takže můj tip z knížky o plánování, úžasné knížky o plánování Mít vše hotové, si znáte od Davida Allena, je, že když jste někde zabrždění a nevíte třeba co dál, tak si uvědomte, co je ta první věc, kterou musíte, malá věc, kterou musíte udělat, abyste se posunuli vpřed k tomu cíli. A může to být třeba, má to být tak malá věc, která nás jako neděsí, že jo, uděláme, jo. Protože napsat knihu je obrovský a děsivý, že jo. Ale jaká může být třeba malá věc tady k tomuhle je vůbec podívat se třeba na internet, jestli existuje nějaký návod, třeba 5-10 minut tomu dát a něco si vygooglit. A to je malá věc, která nás už třeba mě osobně už neděsí a můžu ho udělat a udělám ten malý krok před, ale když ho udělám, tak udělám další malý krok před, potom kam mě to navede. A další malý krok před a potom, když sečtu samozřejmě ty malý kroky, tak se nakonec stane toho, z toho ten velký cíl. Takže takhle, uvědomte si, kam chcete jít, někde, kde jste zabrždění a co je ten malý krůček, který můžete udělat, který vás neděsí
a který vás ale posune určitě vpřed. Hmm. Teď mě napadá ještě jeden poslední věc tomu, co jsi říkala, že vidím taky dvě roviny vlastně toho plánování, že my chceme dělat jako velký věci, my chceme toho velkýho slona, že jo? My chceme velký projekt, skvělou knihu napsat, chceme mít skvělý vztah, chceme prostě dobře se cítit v tom těle, aby to tělo nějak fungovalo, bylo zdravý. To všechno, ten vůbec celý život je velký projekt. A my potřebujeme mít jakoby ty cíle velký, aby nás jako skutečně vůbec inspirovali. Že jako to, za to stojí jako vstát a něco s tím dělat. Takže mít velkýho slona je potřeba k tomu, abychom se cítili inspirovaní, jakože co odpovídá jako tomu našemu potenciálu. Že pokud to neodpovídá tomu našemu potenciálu, tak ve skutečnosti nás to neinspiruje pro to moc udělat. Ale pak je druhá strana, pak v tom denním životě, v těch krocích, že ten velký slon, ten velký projekt, velká jakákoliv činnost se skládá jako z každodenních malých dětských krůčků. A naopak, zas druhá strana té mince je, že ten velký slon nás pak v té akci jako může paralyzovat. Že my potřebujeme mít velký projekty, velký sny, ale pak potřebujeme mít jakoby malý dětský krůčky, který nás zase inspirují jakoby po té cestě jít. Takže je to potřeba jako se na to dívat z těch dvou perspektiv. Mhm, určitě. Takže takhle zdravíme. Takhle. Za dnešek takhle zdravíme všechny ještě, co jsou online. Janu, Michálu, Lukáše, zdravíme i kuře. Všichni, co jste online, zdravíme. A dnešní téma bylo teda plánování a uvidíme se sama teda zítra u dalšího živého vysílání a chystáme skvělé novinky, takže určitě sledujte Facebook, sledujte e-mail a máte se na co těšit. Hezký den. Hezký den, mějte se krásně.